Zdravím opět u farmingu. No a jde se už sklízet z vlastního políčka. Jde se sklízet bavlna. Takže tady za tohle pole se tady tak se utratilo 1,5 milionu, takže ty peníze veškerý padly sem. Jsem chlupem. Jsem. Tak. Ještě tady mrknu. Teď nemrknu. Mrkala. Tak, tady to mám upravený na 100 000, takže ho tady je pošlo. Nechám ho tady capkat. Ještě couráček. Ještě couráček, kde seš tady? No to by taky pro najmu. Bez tu bavlnu nedělám tak často. Sakra stárku, já jsem se zapomněl, no to nevadí, se tam budu podívat včil. Já jsem se zapomněl podívat, protože jak jsem teďka doinstaloval veškerý DLCčka, sice hru jsem odinstalovanou neměl, protože tu jsem si nevyhodil, že vyhodil jsem si to tady. Tady tohleto jsem si celý vyhodil, proto tady už mám teďka udělanou zálohu, kdyby se mi to zase povedlo. Ale jak se doinstalovávali všechny DLCčka, tak se upravdu, že přicházela i aktualizace do té hry. Tak jestli se mi nepřeinstalovali balíky. Pojď sem. Vypadá to, že ne, tady je originál a tady je, jo, je to tam cajk, takže protože kdyby byla mašina na 100 000 a balík na tuhle originální hodnotu, kdyby se to přemázlo, tak by ta kapacita v tom stejně byla k prdu. Takže je to cajk. Kolik ti dám? A já ti dám 6, 12. To by mohly stačit dvě. Ne, já mám ti tři, ať si to užiješ. Tak, podsouvnout hodiny. Vypočítat. No, když chceš jezdit takhle, tak si tak jezdí. Tak, a tebe polní práce. Jdu na poli, ti osolím. Kdybys měl přejezdy, ať si to užiješ. To, že není čas, ztrácet čas. Tak. Tak ještě mrknu. Co tady mám za mise? Hni se mise. Balíci. 48 000 peněz. Zabal siláš.
No, to by šlo. To by šlo. A je to D, vole 17. Kajsi 17. To bude tady někde ten rok, že jo, zase tady někde, tady. Nechci obchod. Tak. Je to silážování, to mi nedělá taky problémy, takže se vypůjčíme a jde se to. Ale orba. Orba a zrovna velký ten, ale toho vyzkouším, aby mi jezdil tu spirálu, pocemky z metku. Jo, někde prostě musí se to naučit, nebo naučit. On to určitě umí, ale jakým štylem. Ale já jsem za nekouk. Víte. 19. Tady. Provokuješ, víc zase. Ten zase provokuje. To je provokatér, vole, to je... Tak, tady od toho case se nemusím starat. To je úžasný. A penízky z toho budou hustý, protože ta cena balíku je slušná. Takže už se začne kupovat nový technika. No takhle po ránu vás tady je jak na Václaváku. Jsem zvědavý, jak se to vykoumá a co bude dělat za příkusy, no když asi to dodrandím sám, že jo. Ale já jsem si teďka tady udělal, ty vole, já budu muset ještě jednou. Že jsem si nevrátil ten pluh. Já jsem tady dělal kouzla. No jasně. Já jsem dělal kouzla.
No nic, takže to nebudu řešit. Takže si to zhorám sám. Protože jak mě vytočili ti hajzlíci, tak tamto pole s tím fer, s tím týmonem, ta rída rída, tak jsem si to dodrandil a pak jsem si ukončil hru. A šel jsem si upravit tady ten originál. Samozřejmě jenom tuhle zadní část. Tak je vidět, že prostě ten záběr je velký. No nic, takže to nechám pracovat. Tak jdu orat, no. Tak jdu orat, zkrátka. Takže jsem si to zapomněl vrátit. A tak to není na škodu. Aspoň uvidíte, jak se s tím dá dobře vydrbat. Když člověk chce, tak všechno jde. Tak tady dáme 22. A tady to bude minus 9. No to je záběr. A samozřejmě, ty, co hrajete ten reál a tohle vidíte, tak to okamžitě vypněte, aby se si ušetřili zdraví a blbý keci. No, jakhle byste skončili na antidepresivech a ještě byste si mohli rozbít hlavu o zeď nebo o nějakou almaru. Takže si ušetříte zdraví, už to hned vypnete. Protože je neděle a kde v neděli seženete doktora? No, to neseženete ani pohřebáka. Akorát tady teďka zjišťuju, že mi to dělá, že mi jede jenom 15. Takže já jsem tam sice byl, já jsem to vracel do původního stavu. Ale jenom XML-ko, já jsem zapomněl vrátit i 3D-čko.
Ale on mi... Jo, já jsem zapomněl, že ta bavlna už není mise, že to je moje, že? Já teďka právě koukám, že mám dva stroje puštěný a druhá mise je na nule, tak jsem se lek. A zbytečně jsem se lek. Tak ne, no. Tak. No ale zase na druhou stranu. Pojď sem, ty řáde, ty jsi mohl už dávno sekat, že jo? Ten už tam, sekačka už tam dávno mohla být. Tady samozřejmě, jak tam vlítnu, tak se tady zase udělá kouzlo, který se dělá jednou za týden. A to, že se ta tráva upraví, aby byla ta nejkvalitnější. Nejkvalitnější bio. Aby se všetci zblio. To není 17, nebo je? Kde jsem? Jo, je to 17.
jak seš na tom? Pohne je na nula, bonus minus 30. To jste se zbláznili. S takovým bonusem to nepřipadá v úvahu. Takže zemní vrstva. Pohnojeno, plevel žádnej, potřebuje, zvál nepotřebuje. Tady bude tráva. Tráva, hnojivo 100%, vápno, ano, kameny pozbíráno, vybráno, tak. Připraveno ke slizní fáze 2, orba ano, herbicidy ano, mulčování ano. No, takhle to má být. Dejný kafe. No, tady to vypadá to, že to je odevřený, takže to nebudu řešit. Strojů počet souvratí. Já ti dám radši 3. Odsouvnout ve směru. A to je zrovna schovaný. Tak počítej. Tak ale tuhle trasu by si mohl uložit, aby mi tady potom jezdil s tím, že jo? To si pak udělám nějak sám asi. Tak, ten už tady může drandit. Tady to je. Ten si teďka při té rychlosti tady těch 15. Ten si urve zadní nápravu a ten to bude, ten si tam už šmrdlá ruce. Přesně věděl, že si stoupne k tý příze. Co ty tady zase nacvičuješ? Tady asi nacvičuje.
nic, tady prostě to podsouvnutí, to je holý neštěstí. No nic, tak pojedeš ještě jedno a budeš to brát jenom za obleně. Proč se tam otáčí, když má couvnout? Ach jo. Tak balík je určitě jeden venku, že jo? No, je tady. Je tady balík jeden už, tak jdem na něj.
No a cena je slušná. A do přádelny 2-2. Přepravní společnost sice klesá, ale to je za 2-3, takže do přepravky. A ten balík by měl být tady na rohu někde. Já jsem vzal debilní courák, ty vole. Ach, mat svatá prostato. Já jsem vzal na kulatý, ty vole, no. A to jsem si ještě nic nedal, asi si budu muset dát, ty vole. Si otevřu pivo. Je to malá chvilka, co mi rohlík dovez zásoby, takže mám... Jo, ty vole, já jsem vzal, ne, já jsem si pořídil dobrý, ale já jsem si tady vzal to, vole, na misi, na balíky, courák, já jsem idiot, vole. Mámo, rozsviť. No nic, asi jdu pro to pivo. To se nedá, bez toho to nejde zkrátka. Tak. No jsem takhle rychle zpátky, protože mám ledničku vedle počítače, čo? Takže se jenom trošku nakloním a vytáhnu z lednice. Ještě to není richtig vychlazený, ale na myšlenkový pochody by to mohlo stačit. No a pes ani neštěkne, že vezu něco, že beru něco úplně špatně, ty vole, no. Tady využiju tu zkratku. Když já se tady jako mohu inteligentně přejet, čo tady, tak já to tady vezmu takhle. Umeju si podvoze. Když už je to takový těžký nereál, tak aspoň takhle jakože to zamaskuju tou cestou. Thank you.
A kolik to dá peněz? No ale medvídek jeden. 238 tisíc peněz, no. Ale tak už tady k němu vydržím, než to vyplivne. Hned prodám i ten druhý balík. No ale než to vyplivne, tak já už bych si mohl udělat nákup kombajnu. Tak, mi dám asi na těch 40. Tak. Je škoda, že ty zvukové efekty na gumy, že jsou pouze na traktory, že to není i na kombajny. Tak, odvozce. Vždycky jsem tam dával jelena, ale jelikož se v tom tráví docela dost času. A u toho jelena mě sejří jako svině to problikávání těch zrcátek. Tak dám na odvoz máslo Fergusona. Žádný zub pneumatik. Jo, těch 200 ti dám, tak. Koupit. A couráček, ještě lišta a couráček rovnou, takže. Lišta. Nechám tak, jak to je. A courák ještě. No, tady dám tu malou bednu, protože s tou velkou bednou zase nemůžu drandit. Nemůžu drandit. Je 4, 8, 12. Tak, 120. Jo, na tři kombajny, aby to bylo. A máslo Ferguson. Já už jsem se lek. Co mi tady dělá ten klas a on je to zas na to. Klas na misi.
Tak. No a už teču. Že jo, kolik teču? 500 000. No, tak to jeden balík to spraví. Nebo to jeden balík, ne dva balíky to spraví. Ale normálně tady ty mise na balíky, které jako na bavlnu, tak ty tady v té mapě jsou zakázané, já to mám povolený. Já jsem si to povolil, takže když budete koukat na mise bavlny, tak to tak v originálu nenajdete. To tady Hector má to vypnuté. Nás tady se taky sice bavlna neto nepěstuje, ale to je mi úplně šumák, že třetina to samé. Nehraju na Real. Hraju tak, aby mě to bavilo zkrátka. Samá volovina. A komu se ten styl můj nelíbí, ať mi záda políbí. Doporučuji nekoukat, ideální. Je vypnout, pokud je odběr, tak ho zrušit a nebude vás to otravovat. Protože to jsou dvě věci, na které já nehraju. Na odběry, na palce nahoru. To jsou věci, které mi jsou totálně ukradeny. Jestli tam něco je nebo není, neřeším. Tak už jsem kdysi dávno řekl, že ty videa dělám jenom z toho důvodu, protože tím zabijím svůj skurvený čas. A je to hodně velký žrout času, takže... Hezky, jak se to uklidilo. No a jaká byla? Jaká byla značka? Tak, ten si to tady pěkně pokřou, už má zase 40 000. No, ten to tady bude mít pokousaný. A kolik teču? 259 000, takže ještě balík a z toho dalšího balíku jenom tak fous. A půjdu do plusu, no. A nebo balík a zbytek mi dá tady mega pluch. Ne, hovno, megapluch ne. To mi dá to balíci. No, tak tady to možná taky. Ten pluch bude stačit. Jak je... No, co to bylo za ořecha vytlemenýho?
Vidíš, on možná ani to XML nemám vrácený, ale on možná, jo, je to originál jelen, tak on zápasí s tou šířkou, on nezápasí asi s tím pluhem. Kdyby to teda možná to klase. Hele, to bych mohl zkoušet. Ne, proti. Maseje. Maseje bych do toho mohl zkusit hodit. Sem. Hele, toho už vlastním, že jo? Máslo Fergusona. Pojď sem. Tak, tady já bych nemusel zaprtat tomu tarakturku tady, tak já se sem takhle upsnul. A jenom vyzkouším tu rychlost. Jo, pokud to bude stejný, tak tam vrátím jelena. Jelene, jelene, oči máš zelené. Zkouším to rychlost, pak to dám zpátky jelena. Jo, takže jo, zápasí s tím, s tou šířkou jelena. Nezápasí jakoby, protože jsem nevrátil ani to XML, takže jsem se tím vůbec nezabýval. Už se tam ani nevohřálo, už je tak špinavej. A už je zase čistý.
Koukám, já jsem ještě neměl v drápech ten kultivátor žádný. Co, už má balík venku? Kluk jeden ušatej? Má, ale. Má balík venku. Ale ještě jsem nedostal chuť do běhání nebo lítání po mapě na sbírání těch předmětů. Tam jsou taky dobrý peníze. Ale zatím jsem na to línej. A zbytek hodím na sklad, aby bylo jakoby do rezervy, když budu padat do mínusu, tak se zase vždycky prodá balík, abych dorovnal útratu, příjem versus výdej. Někdy toho taky neklapne, že se to nedorovná, ale to se ho nikdy stane. Drec? Ty vole, jak se mu krásně málem jsem dal to zrcátko. Takže, kolik jsem to ještě v tom mínusu? 21 tisíc. Ale a ten pluh mi dá 21 134. Tak mi zůstane stovka nějaká tam na oddlužnění, no. A teď už to půjde, teď už se tady bude řádit zase jak černá ruka. Ah!
Kolik je za třtinu? Cukrová třtina. To teda nemá zrovna Ech Gold ceny. Řepka. Slunečnice. Bojový soby. Tráva. A sláma. No, tak se bude. Pšenice se tam zase je. Něco, z čeho se dá dobře vytřískat. Nějaký slušný peníz. Ne nějaký slušný, hodně slušný peníz. Tak vážně. Bez závěrky nedáš to peček. Ty jelené. Je na tebe pozluhajnýho robátka. Protože hajný robátko má rád každé zvířátko. Jelen zařval z plný hrdel, semene měl plnou prdel. To je moderní pohádka. Co to je tady? To ona mu tady chcípla kukuřice. Zase zavorává kukuruza. Nějaký divný farmář, ne? Že to nestihnul sklidit. Kdo to vlastně je vlastní? Co ty seš zač? Orba. Šterusky. No, Patriku. Jak je to možné, že ti to tam chcíplo? Byl někde v džungli, vole, a zapomněl sklízet kukuřici. Ta sekačka, ještě drandí. Kde seš? Jo, ještě drandí. Ne, to jsem já, vole. 17, jo, tak ještě drandí. Můžeš mi říct, za co tady zase vysí? Vik dokončil práci. Vik dokončil práci a Kjáva tam za ním vletí. Nevím, bude koukat.
já tady za chvilku taky dokončím práci. Dá tu stovku nakonec, co? Dej tam sto. Tak, zašlápnout brzdy. Nikdy jsem tady nebyl. A nikdy jsem pro tohohle pána nepracoval, nikdy jsem ho neviděl a neznám ho. Takže... No ale jelikož, protože a poněvadž už tady dávám na pribyňáčky a teď, když už ta výplata, když už tím peníze tečou ve slušným tom, tak už mu dám těch 100%. Aby neřekli, že jsem úplně krkavej. Nařezačky ty zvuky gumdou, nebo sklízecí řezačky. Ne, že to jde skutečně jenom na traktory. A sekačky. Taky nepůjde na sekačku určitě. Takže tady jenom na traktory ty zvuky. Na traktory a na auta. Jo, a ještě jsem chtěl mrknout, jo, kolik mi zůstalo, 100? 12 000 peněz. No, tak to chytnu někdy nějakou slepici, oškubuji a prodám kuře. To by bylo, abych to nebyl, abych to nedal do cajk, ale to zas. Jako, tady je škoda, že se nedají nebo nedají. Dá se to přesunout, to place a bles a všechno by se z těch sejt udalo. Jenomže když to člověk nemá, tak přesuné prdlajs, a i kdybych to přesunul, nebo kdybych ten safe měl nějak někde v záloze jinde, než to, tak bych to stejně nemohl postavit, nebo mohl, ale buď by to bylo pod zemí, nebo nad terénem, a stejně ten objekt, abych to potom doladil, bych stejně musel prodat a znovu potom koupit. To, takže je to úplně jedno. Jestli to řeším tak nebo tak, takže teďka to prostě řeším tady těma brutálníma vychytávkama, abych se dostal co nejdřív zpátky na to svoje, to, jak jsem byl, a zkrátka. A to by bylo, abych se tam brzo nedostal. Dávám tomu rok, dávám tomu ještě rok, maximálně dva. Tak, ten už má balík, hele, akorát to vyprchlo.
Akorát do prdku, kde jenu šaty. No. A hele, a já už bych si... Proč mi to skočilo do Windejsi? Já jsem nechtěl do Windejsi. Ale já už bych si mohl. Kde seš? Tak. Klas. Široký kola závaží. Tady ti dám taky na těch 200%. Tak. No, budu zase trošku víc mínusu. Počkej, mám tam všechno? Jo. Tak. Tady takhle teďka skočím sem. Klase vrátím. Ještě zběrák jsem mohl rovnou koupit, že jo? Když už jsem v tom. Sbírací, ať to mám teda komplet. Nakládání. Zatím jsem s tím 12 metrem spokojený, takže já dám ten 12 metr opět. A 400, jako vždycky. Tak. A tohle vrátit. No, jde, a už to začíná být veselý. Kombajn už je vlastní, traktor s sourákem na odvoz je vlastní, traktor s sourákem na slámu, na seno, na trávu, taky vlastní. A teď už bývá jenom na kultivátory, orání a další olovinky. Tak a kolik teču? No, teď asi 300 tisíc jenom, jo. No, jenom. Jsou dva balíky, no. Do plusu teda. No a pak ještě přijde nějaký ten balík z tý, že jo, z mise. Ten minule, když jsem dělal tu siláž, tak z toho padlo docela dost peněz, což mě jako hustě překvapilo. Co toho tam bylo?
Mně se nějak zdá, že jsem si to tady nějak blbě nastavil. No asi to bude další, protože nějak zklamal signál na hodinu. No nic, já se teda loučím a zas někde příště v nějaký výmr AFC, takže čus, bus, autobus.